Vydavatelství Rosa uvádí film Poutníkova cesta. Hrají v českém znění Ivan Jiřík, Miroslav Moravec, Jan Přeučil, Silva Sekvencová, Libor Terš, Filip Jančík, Jiří Čapka, Jaroslav Horák a další. Produkce Dagmar Podlešáková. Zvuk Karel Sýkora. Dialogy a režie Josef Plechatý. Vyrobila firma Vacek. Hudba Výroba Produkce Kamera Scénář a režie. Mzdou hříchu je smrt, je smrt. Mzdou smrt, mzdou smrt. Mzdou smrt, smrt. Mzdou hříchu je smrt. Mzdou smrt, mzdou smrt. Mzdou smrt, smrt. Ach, pane, co musím udělat, abych byl zachráněn? Mzdou hříchu je smrt, je smrt. Mzdou smrt, mzdou smrt. Mzdou, mzdou, smrt, smrt. Mzdou hříchu je smrt, je smrt. Duše, která zhřeší, musí zemřít, musí zemřít. Mzdou hříchu je smrt. Duše, která zhřeší, musí zemřít, musí zemřít. Mzdou hříchu je smrt, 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 smrt. Se svým velkým a těžkým břemenem hříchů na zádech opustil poutník město zkázy, aby ze všech sil hledal nebeské město. Je připraven čelit překážkám, které mu mohou přijít do cesty. Třeba i smrti. Nejenže poutník nese na zádech těžké břemeno, ale na cestě, po které musí jít, se nachází mnoho léček a nebezpečí. Mnoho zkoušek a zklamání. A navíc skutečnou příčinou většiny překážek je jeho velký nepřítel, nepřítel samotné duše. Jsem ničitel! V kontrastu s břemenem na svých zádech nese poutník knihu, samotnou knihu života, pro jejíž obsah opustil město zkázy. Město zkázy. Přestože se nepřítel poutníkovi duše bude stále snažit narušit jeho cestu, budou zde i ti, kteří mu poradí a povedou ho. Mohu ti pomoci, poutníku? Nelze nevidět, že vypadáš strápeně. Jsem strápený. Tato kniha mluví o velikém soudu, který přichází z nebes. Snažil jsem se varovat svou ženu a děti, svoje přátele, ale neposlouchali mě. Co říkáš o soudu, je pravda.
Jsi moudrý, že dbáš varování. Rád bych se představil. Jsem evangelista. Evangelista? Pak bys mi mohl pomoci. Víš, nejsem připraven na Boží soud. Proto jsem opustil město skázy. Proč tady stojíš? Protože nevím, kudy jít. Uteč před budoucím hněvem. Jak, drahý pane? Jak uniknout Božímu soudu? Zde je klíč. Je to klíč zaslíbení. Vidíš v dáli tu bránu? Ne, nevidím. A to světlo? To ano. Dobře, jdi přímo k tomu světlu. Dovede tě k bráně. Až k ní přijdeš, zaklepej a dovíš se, co dělat. Lid, který bydlí v temnotách, v temnotách, v temnotách, uvidí veliké světlo. Veliké světlo, veliké světlo. V krajině stínu smrti. V krajině stínu smrti. Světlo vyšlo. Světlo vyšlo. Světlo vyšlo. Poutníku! Poutníku! Jeden soused z města Skázy, jménem Přístupný, se ujal toho, aby našel poutníka a přivedl ho zpátky k jeho ženě a rodině. Ve skutečnosti poutník svoji rodinu neopustil, ale jeho žena, ovlivněna posměchem sousedů, odmítla odejít se svým manželem z odsouzeného města. Poutníku! A poutníku! Zastav se, můj spěchající příteli. Zastav se na chvíli. Kdo já? Příteli, mohu ti pomoci? A dovol mi, abych se ti představil. Jmenuji se Zatvrzelý. Mé jméno je Přístupný. Přístupný? Přístupný? Ano. Skvělá rodina, Přístupní, znám. Skvělá rodina. Já snažím se dohonit poutníka. Poutníka? Poutníka? To jméno jsem nikdy neslyšel. Odešel dnes ráno. Všechny opustil. Svoji ženu, své děti a své přátele. Škoda. Taková škoda. Příliš mnoho takových věcí dnes, že? Ach, ano, příliš mnoho. Můžete mi pomoci? Musím přivést poutníka zpět k jeho ženě a dětem. A zpět ke zdravému rozumu. Ale samozřejmě, že pomohu. Pomoc přátelům jako si ty, to je můj obor, to je ono. Ano.
Až dohoníme toho slabomyslného chlapíka, měl bys nechat řeč raději na mě. Mám s takovými hodně zkušeností, věř mi. Dejte pozor, buďte bdělí. Váš protivník, ďábel, obchází. Váš protivník, ďábel, obchází. Váš protivník, ďábel, obchází. A tady si, poutníku. Šel jsem celou cestu. Řekl jsem ti, abys nechal řeč na mě. A ano, pane zatvrzelý. Promiňte, pane, ano, pane, jistě, pane. Ale je mi potěšením. Ty jsi poutník, myslím. Poutník. O, ano, skvělí lidé poutníkovi. Ano, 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 znám dobře tu rodinu. Skvělí. Ale říkal jste... Chcete snad něco ode mne? Chceme, aby se svrátil zpátky do města Skál. Ke své ženě a dětem. Nemohu se vrátit. Naše město je město zkázy. Má být zničeno Božím soudem. Naprostý nesmysl. To lidé říkají celou dobu. Věř mi to, vím to. Soud nikdy nepřišel. Nikdy, nikdy, nikdy. Ani nikdy nepřijde. Ne, ne, ne. A co Noé? Jako bylo za jeho dnů, tak bude i... Noé? Noé? Neslyšel jsem to jméno a já znám všechny důležité rodiny, věř mi. Teď buď rozumný, můj příteli, a vrať se domů. Poutník. Skvělé jméno. Ano, ano, ano. Nedělej mu ostudu. Vrátit se? Do města zkázy? To nemohu. Pojďte vy se mnou. Společně můžeme uniknout Božímu soudu. Můžeme uniknout Božímu soudu? Ano, můžeme. Nesmysl. Absurdní, stupidní, fanatický, strašlivý nesmysl. Je to nesmysl, poutníku? Žádný nesmysl přístupný. Věčná pravda. V této knize se říká, že musíme hledat dědictví, které nikdy nepomine. Dědictví? Jediný způsob, jak získat dědictví, je vrátit se k vašim rodinám. Ano, ano, zpět k vašim rodinám. Tak co, poutníku? Půjdeš s námi nebo ne? Nemohu se vrátit. No tak dobře. Pojďme domů bez něho. Myslím, že bych měl jít s poutníkem. Jít s tímto pomateným chlapíkem? Ach, pojď zpátky, přístupný, a buď rozumný. Můžeme uniknout Božímu soudu. Božímu soudu snad. Pat! A tak jako každý člověk, jen jednou umírá. A potom bude na řadě soud. Myslíš, že slova tvé knihy jsou skutečně pravdivá, poutníku? Jak kniha sama říká, slova jsou napsána v naději věčného života, který pravdivý Bůh slíbil před založením světa. Co ještě říká ta kniha, poutníku? Je nám zaslíbena věčná spása. Můžeme získat korunu spravedlnosti. Nebude již žádná bolest ani pláč. A pán toho místa setře každou slzu z našich očí. Nebudou se nám tam lidé posmívat? Nepřístupný. To je skvělé, skvělé. A kdo tam bude? 10 000 těch, kteří přišli před námi. Ti všichni jsou milovaní. Každý, kdo chodí před tváří Boží, jsou jemu navždy milí. Nemohu se toho dočkat. Podívejte. Nemám rád, když se mi smějí. Zatím mohou. Ještě nic nevědí.
poutníku, jsem hladový a mám žízeň. Můžeme dostat trochu vody? Cesta není taková, jakou jsem očekával, poutníku. Kniha neslibuje snadnou cestu, ale za to slibuje nádherný cíl. Nemohli bychom jít rychleji, poutníku? Nemohu se už dočkat. Nemohu jít rychleji, kvůli svému břemenu. Měli bychom si najít nějaký nocleh. Ne, poutníku, pospíšme si. Nemohu se dočkat toho místa, o kterém mluví tvoje kniha. Ve své nedočkavosti nepomyslel přístupný na takové číhající nebezpečí jako bahno malomyslnosti. Na ten ohavný močál, do kterého mnoho vyčerpaných poutníků padlo jako kořist lstí toho zlého. Dávejme pozor, kam šlapeme. Je to jen začátek cesty. Tohle nebude cesta, o které mluví tvá kniha. Jestli vypadá takhle na začátku, jak bude vypadat na konci? Pomoz mi! Moje břemeno mě strhává hlouběji do bažiny. Jdu pryč. Chci to krásné království, ale tudy cesta nevede. Pomoc! Pomoc! Jmenuji se Pomoc. Co tu hledáš? Díky, ach díky. Přítel mi řekl, že mám jít tudy. Jmenuje se Evangelista. Ale neměl jsi sem chodit s nevěrným. Bahno malomyslnosti je plné kalu a nečistoty lidské zloby. Hříšníci, kteří si uvědomí svou ztracenost, často do tohoto bahna strhávají druhé. A ty je pak zachraňuješ? Pokud mi to dovolí. Je mnoho hříchů. Ale Boží milosti je více. Ta slova jsou v knize. Musím odejít. Nahoře najdeš místo pro přenocování. Poutník pokračoval dál svou cestou a nepřemýšlel o překážkách, které ho čekají. Buďte střízliví, buďte bdělí. Váš protivník ďábel obchází. Váš protivník ďábel obchází. Váš protivník ďábel obchází.
Světa znal. Počkej. Nevypadáš dobře. Asi máš hlad. Pojď do mé malé chalupy, připravíme ti něco k jídlu. Nějaké jídlo. Ano, ano, ano. Jak ode mne nevychované, promiň. Jmenuji se Světaznal. Jmenuji se Poutník. Poutník? Poutník? Ah, ano, ano, ano. To jméno zní povědomně. Ale samozřejmě, skvělí lidé, poutníkovi, opravdu skvělí lidé. Už jsi jistě slyšel o mé rodině. Jsme cenná rodina. Jsme, abych tak řekl, ano, ano, zeptej se nás cokoliv, na jakoukoliv věc a dostaneš odpověď. Řekni ty, jak se chceš zbavit toho žoku na svých zádech? Musím najít jednu bránu. A až ji najdu, dozvím se, jak se toho zbavit. A kdo pak ti řekl o takové bráně? Přítel, kterého jsem potkal, jmenuje se Evangelista. Evangelista? Ha. Hlupáci všichni do jednoho, všichni jsou poutníku, hlupáci, tupci. Jdeš po cestě, kterou ti ukázal Evangelista, ale čeká tě trápení, hlad, nebezpečí, nahota, meč. Nemluvil o kříži? Cestou? Jeho cestou úplné bláznovství. Nosím veliké břemeno, pane Světaznal. Ochotně bych čelil všem překážkám, kdybych byl zbaven břemena na konci této své cesty. A jak jsi vlastně přišel k tomu břemenu? Čtením této knihy. Mohl jsem si myslet. Mohl. Jednoho dne mě nazveš svým největším přítelem, když tuto knihu hodím do ohně. Půjdu. Počkej, ještě si nejedl. Perko si to, přines jídlo. Počkej. Chci ti pomoci. Pochopil jsem, že jsi zbožný muž, což je dobré, velmi dobré. Svět potřebuje více zbožných lidí, potřebuje poutníku, potřebuje. Vidíš ten kopec tam v dálce? Na vrcholu kopce je vesnice Morálky. Je to rozkošné místo, rozkošné. Sám bych si přál tam bydlet, přál poutníku, přál. Však bohužel to není možné. Ale jeden můj přítel tam žije, pan Zákoník. Je to první dům na vrcholu kopce. Pan Zákoník ti ukáže, jak se zbavit svého břemena. Ano, ano, ano. Ano, ano. Vesnice Morálky. Thank you.
Poutníku. Co tady děláš? Proč jsi tak rychle odbočil ze své cesty? Potkal jsem muže, který mi řekl, jak bych se mohl zbavit svého břemena. Ale četl jsi slova v knize. Tato slova jsou živá a mocná a jsou mnohem ostřejší než oboustranný meč. Jak můžeme uniknout, když zanedbáváme tak velké spasení? Zhřešil jsem. Neztrácej hned víru, jako ti, kteří jdou po široké cestě k záhubě. Pamatuj, spravedlivý bude živ z víry. Světaznal se snažil na tebe přivést věčné odsouzení. Nejprve tě odvrátil od cesty, od toho, který je cesta, pravda a život. Potom se dokonce pokusil zpochybnit kříž. Zvěst o kříži je pro ty, kteří hynou bláznovstvím. Ale pro ty, kteří uniknou smrti, poutníku, je zvěst o kříži boží moc ke spasení. Mám ještě naději? Mohu nalézt bránu, o které jsi mluvil? Ano, poutníku, ještě můžeš nalézt cestu. Můžeš uniknout před ohněm soudu. Může každý, kdo bude žít podle poselství této knihy. Milostí tedy jste spaseni. Skrze víru. Není z vašich skutků. Je to boží dar. Spasení skrze víru, boží dar. Ze skutků zákona nebude nikdo ospravedlněn. Spasení skrze víru, boží dar. Svévolní budou jak vzedmuté moře. Bez chvíle klidu. Hledejte a naleznete. Klučte a bude vám otevřeno. Hledejte a naleznete. Klučte a bude vám otevřeno. Buď vítán, příteli. Jsem pan Ochota. Kdo jsi? Odkud přicházíš? A kam jdeš? Jmenuji se Poutník. Jsem obtížený hříšník z města Skázy. Hledám cestu věčného života. Hledáš cestu, poutníku? Jsi moudrý. Pojď. Ukážu ti. Jak to, že cestuješ sám, poutníku? Nikdo nechtěl slyšet, když jsem varoval před brzkým soudem. Přátelé se mi jen smáli, ale i má rodina. To je příliš časté v tomto světě. Prosím, pane Ochoto, mohl byste mi poradit, jak se mám zbavit svého břemena? Odpověď je v knize, kterou neseš. O kousek dál na cestě najdeš dům pana vykladače. Zajdi k němu. Pomůže ti. Děkuji vám. Díky. Široká je cesta, co vede k záhubě. Úzká je cesta, co vede k životu. Široká je cesta, do záhuby. Úzká je cesta, k životu. Široká je cesta, do záhuby. Úzká je cesta, k životu. Pojď dál, už jsem na tebe čekal. Zde v domě pana vykladače obdrží konečně poutník informace potřebné k ujištění, že jeho cesta je správná. Jak pocestný nesl ve své kapse zlatý klíč, slova pana vykladače otevřela poutníkovu mysl pro moudrost a poklady v knize. Naděje jako hřející slunce
vstoupila do poutníkova srdce. Co znamená tento obraz? Muž na obrázku říká s apoštolem. Mé drahé děti, jsem v porodních bolestech, dokud ve vás nebude sformován Kristus. S pohledem upřeným na Ježíše, původce a dokonavatele naší víry. Slovo Boží je lampa našim nohám a světlo naší stezce. A ta koruna nad jeho hlavou, ta má ukázat, že stejně jako my, může říci s apoštolem, nemilujte tento svět pro věci, které v něm jsou. Po osvobození od našich hříchů musíme bojovat dlouhý boj. Musíme dokončit běh. Pak na nás čeká koruna spravedlnosti. Pojď, ukážu ti více. Lámeš si hlavu se svým břemenem. To ano, pane vykladači. Je to tak. Podlaha je jako srdce člověk, předtím, než zakusí moc evangelia, které je přímo boží mocí ke spasení. Prach je hřích v každém srdci. Koště představuje zákon, nebo můžeš také říci úsilí dobré práce k ospravedlnění svých hříchů. Kniha, kterou držíš v ruce, říká, že nikdo nebude ospravedlněn skutky zákona. Jenom moc evangelia může odstranit hřích. Kniha říká, že kdokoliv je v Kristu, je nové stvoření. Staré pominulo, hele, je tu nové. Ne. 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 Pan vykladač ukázal cestu. Jeho slova byla jako lampa ve tmě. Nebe a země pominou, ale slova této knihy nepominou nikdy. Ježíš Kristus přišel na svět, aby zachránil hříšníky, jako jsem já. Co se rodí z těla, je tělo. Co se rodí z ducha, je duch. Musíte se znovu zrodit. Milostí tedy jste spaseni skrze víru. Spasení není z vás, je to boží dar. Nechlubte se, není to vaše dílo. Znáte štědrost Ježíše Krista, byl bohatý. Ale pro vás se raději stal chudým, abyste vy, pokud pochopíte, jeho chudobou zbohatli. Abyste vy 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 jeho chudobou zbohatli. Byl proklán pro naši nevěrnost, zmučen pro naši nepravost a snášel to pro náš pokoj. Jeho jizvami jsme uzdraveni. Otče, odpusti jim,
Odpusť mi. Je dokonáno. Dokonáno. Tímto evangeliem jste spaseni. Kristus zemřel za naše hříchy podle písma. Kristus zemřel, aby z nás sněl břemena naše hříchy. Slova této knihy nikdy nepominou. Tvé jméno již nebude poutník. Nyní se budeš jmenovat křesťan. Pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši. Neb zákon ducha, který vede k životu v Kristu, osvobodil tě od zákona hříchu a smrti. Už ne poutník, ale křesťan pokračoval pocestný jistým krokem k nebeskému městu. Příteli a bratře, mohu jít s tebou? Jmenuji se Věrný. Jdu také po cestě. Bylo to, jako by křesťan a Věrný byli od narození bratři. Jak jedinečné souznění ducha. Jednota ve víře tvoří spříznění duší. Jako by byli členové jedné rodiny. Společně si vyprávěli o dřívějších zkušenostech, těžkostech, kterým čelili, i o požehnáních, která přijali, a společně vyhlíželi s očekáváním a důvěrou pokračování své cesty. Buďte stejné mysli, mějte stejnou lásku, buďte jedné duše, jednoho smýšlení. V ničem se nedejte ovládat ctižádostí ani ješitností. Nýbrž v pokoře pokládejte jeden druhého za přednějšího než sebe. Každý ať má na mysli to, co slouží druhým. A nehledí jen na to, co slouží jemu. Spadl jsi také do bahna malomyslnosti, Věrný? Nejen to. U hory těžkosti jsem potkal Adama, který žije ve městě Klamu. Nabídl mi 3 dcery. Byly tak krásné, jak si lze jen představit. Jak se jmenovali? Jak se jmenovali? Žárost těla, žárost očí a pýcha života. A ty? Odolal jsi, Věrný? S boží milostí odolal. Jak pravdivá jsou slova knihy. Vyvarujte se léčky lovce. Copak jsem necitoval z knihy, když jsem řekl vyvarujte se léčky lovce? Citoval. Nemáme žádné zlé úmysly. Proč jsme chyceni do satanovy sítě? Protože jsme smrtelníci. Už vím. Citoval jsem z knihy špatně. Zde náš pán říká, on vás jistě osvobodí od léček lovce. Osvobodí nás? Z tohoto? Ano, Věrný. On nás osvobodí. Je to zaslíbení jeho knihy. A žádný z jeho slibů nebyl nikdy porušen. Neboť kdo se narodil z Boha, přemáhá svět. A toto vítězství, které přemohlo svět, je víra naše. Přišlo osvobození. Čas radosti a úžasu. Ale pak se ozval ze sousedních kopců zvuk jarmarku marnosti. Jarmark marnosti?
Jděte. Jste ve světě, ale nepatříte světu. Pomíjivost, pomíjivost, samá pomíjivost. Pomíjivost, pomíjivost, samá pomíjivost. A viděl jsem zlo, které se pod sluncem děje a je běžné mezi lidmi. Řekl jsem si ve svém srdci, užij si radovánek a dopřej si dobrého. Podnikal jsem mnoho, postavil jsem domy, vysázel vinice, nahromadil stříbro a zlato. Samá. Jarmark marnosti, tak velmi oblíbený ve světě, kde se lidé obracejí k povrchnímu smíchu a prachu věcí, k falši a stínu, pro své uspokojení. Hej, kde jste kdo? Pojďte sem. Bůh ti žehnej. Bůh ti žehnej. Bůh ti žehnej. Bůh ti žehnej. Co budeme dělat, křesťané? Budeme raději sticha. Pán jarmarku! I vy jste vyni, poslušní ducha, působícího v těch, kteří vzdorují Bohu. Víte přece, když se zavazujete k poslušné službě, stáváte se služebníky toho, koho posloucháte. Buď otročíte hříchu a to vede k smrti, nebo posloucháte Boha a to vede ke spravedlnosti. V jarmarku marnosti žil přes všechnu její bezbožnost mladý muž jménem Nadějný. Jak se opovažují stát před pánem jarmarku? Nejsou odtud. Ve svých mladých letech Nadějný nikdy neviděl nikoho vzdorovat pánu jarmarku. Nikdy neviděl nikoho takového, jako byli tito cizinci, kteří se tu tak náhle objevili. Dejte mi knihu. Přikazuje vám tato kniha, abyste se přede mnou nesklonili?
Tak co? Přikazuje, pane. Spálíme tu knihu? Spálit knihu! Spálit knihu! Spálit knihu! Spálit knihu! Nebo snad upálíme je? Upálit je! Upálit je! Upálit je! Upálit je! Odsuzuji vás oba k upálení. Upálit! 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 Jak se v dálce ozýval hluk zástupu, volající po upálení poutníků, zvláštní oheň vstoupil do srdce nadějného. Oheň, hlad a odvaha zjistit, zda existuje lepší cesta. Vstaňte, čeká nás práce. Přiveďte prvního. Následujte ty, kteří jsou skrze víru a trpělivost dědici zaslíbení. Říkám vám pravdu. Kdokoliv slyší mé slovo a věří v toho, kdo mě poslal, má život věčný a nebude odsouzen. Přineste pochodeň. Zapalte ho. Mé jméno je Nadějný. Hodí se k tobě. Mnoho let bylo mé srdce plné beznaděje. Ale teď, díky tvé knize, mám naději věčného života. Nikdy předtím jsem neviděl takovou krásu. Nepřítel naší duše je jistě daleko. Nejenže nepřítel byl blízko,
Ale jak přišli poutníci na louku zvanou Oklika, nadějný zaměnil v jejich hledání správné cesty krásu za pravdu. Počkej, podívej na tu krásu kolem. Pojď tudy. Přešli jsme na špatnou cestu. Vidíš tu bouři nad námi? Stále jdeme špatnou cestou. Tamhle je přístřešek. Podívej, křesťané, tam bychom mohli dostat něco k jídlu. Můžeme to jít zkusit. Jděte dál! Jen jděte! No, jděte! Vítejte na hradě pochybností! Jsem váš hostitel! Obr bez naděj! Jděte sebou! Jděte! Ta neopatrnost. Pocestní, kteří byli tak plně zaujati hledáním nebeského města. Co s námi bude? Dopadneme stejně jako jiní. Vaše srdce, ať se nechvěje úzkostí, věříte v Boha. Vězte i ve mne. Poznáte pravdu. Pravdu, pravdu. A pravda vás vysvobodí. Vysvobodí, vysvobodí. Klíč. Klíč zaslíbení. Otevře každé dveře. Vysvobodí, vysvobodí. Poznáte pravdu. Pravdu, pravdu. A pravda vás vysvobodí. Vysvobodí, vysvobodí.
Louka zvaná Oklika. Příjemná, ale špatná cesta. Stačilo jen pár kroků, aby křesťan a nadějný pokračovali po správné cestě a byli by ušetřeni zármutku hradu pochybností. Vstoupili by dříve do tohoto nádherného kraje, který ukazuje, že se blíží ke konci cesty. Na tomto nádherném místě plném ovoce a květin, mléka a medu, přišli křesťan a nadějný k tábořišti pastýřů. Ale ti pastýři byli mnohem víc. Byli strážci a průvodci, opravdoví přátelé a bratři. Vítejte. Toto je Boží země. Jmenuji se Poznání. Jmenuji se Bdělí. Jmenuji se Zkušenost. Jmenuji se Upřímný. Jsem křesťan. A to je můj přítel, Nadějný. Jestliže toto je Boží země, musíme být blízko nebeskému městu. Ano, to jste. Dojdi proto. Ukažme jim. Podívej, Nadějný. Pojď, křesťané, teď už jsme blízko. Je to ještě dlouhá cesta. Ale ušli jste velký kus. Zůstaňte a odpočiňte si. To nemůžeme. Pojďme. Pak byl Ježíš vyveden duchem na poušť, aby byl pokoušen od ďábla. Vidíš, Nadějný? Dokonce i náš Pán byl pokoušen od toho zlého. Ale samozřejmě, Ježíš byl na poušti. Toto je jako nekonečná zahrada. Toto je Boží země. Kdo už došel tak daleko, je odolný vůči Satanovi. Vezměte štít víry. Vezměte meč ducha, slovo Boží. Boží. Ta bitva není vaše. Tato slova četl křesťan mnohokrát v knize. Bitva patří Pánu. A když bitva patří Pánu, tak i vítězství. Tím byla jejich cesta u konce. Přišel čas, aby křesťan a nadějný vstoupili do nebeského města.
Boj jsem bojoval, běh jsem dokončil, víru jsem zachoval. Nyní je pro mne připraven vavřín spravedlnosti. Boj jsem bojoval, běh jsem dokončil, víru jsem zachoval. Nyní je pro mne připraven vavřín spravedlnosti. Nyní je pro mne připraven vavřín spravedlnosti. Nebe a země snad pominou, ale slova má nikdy nepominou. Nebeské město. Údolí smrti. Má slova nikdy nepominou. Má slova nikdy nepominou. On je můj pastýř. Budu mít dostatek. I když půjdu údolím stín smrti, nebudu se bát zlého. Vždyť jsi se mnou. Tvá berla a tvá hůl mě potěšuje. Nebudu se bát zlého. Tvá berla a tvá hůl mě potěšuje. Vždyť jsi se mnou. Tvá berla a tvá hůl mě potěšuje. Milosrdenství provázet mě bude všemi dny mého života a já budu věčně bydlet v domě Hospodinově. Ztratil jsem je. Mohli být moji. Stejně tak jako mnoho jiných. Co tam ten? Můj. A tihle tři? A tam, ano, a ten? Nastal čas hledat další. Ty, kteří jsou zranitelní. Ty, nad kterými doufal, že zvítězí. Aby je vzal k sobě. Je zde další možná oběť? Samozřejmě. Samozřejmě. Ty. Poutníci, zdržujte se sobeckých vášní, které vedou boji proti duši.